Dámy a pánové, vítám vás z dalšího videa. Dnes tu máme do Clash Royale. Ano, zítra, a ne, ve středu, doufám, se to tak mělo být, má být video Shakes and Fidget, po té asi měsíci, co bylo poslední video. Doufám, tedy doufám, vím, že se ty videa uploadnuly, které se upload měly, což je poměrně zázrak na to, jak to poslední až to šlo. A co tu teď dneska budeme dělat, tam to určitě. A pár ladder bitev, to není až tak důležité, důležitější jsou tu spíš ty chesty. Máme tu dvě epic, dvě giant, jednu magical. Což bych podle mě řekl, že dost slušné. Vím, ještě tu byla ta war chesta, ale snad bez ní jsem nemohl hrát. To je clan war, takže jsem mu musel otevřít. No, nebudu dál zdržovat, vrhneme se si od nejhorší chesty. Jak tak, ještě musím říct, že jediné prakticky dvě karty, které potřebuji, jsou Tombstone, asi všechny legendy, které stejně nepadnou v dnešním videu, a balón. Takže balón a Tombstone. Po případě tyto tři, protože by prostě dostal goldy navíc a ty se hodí. Vlastně ještě barbariáni. Abych ji konečně mohl látat level 13. Bez zdržování dál. Otevřeme. Prostě Giant Chestu, řekl bych, že to je nejhorší česta. Máme tu čtyři karty, takže to vždycky může být legenda. Však no a to si bohužel nevěřím, ani nic jich potřeboval, absolutně zbytečné karty, podle mě. Tak, co máme dál? Aspoň ty goldy, Royal Giant pak k ničemu, Poison tak takže úplně k ničemu, když to je jedna lepší kepy karet. A jako poslední karta, máš ketírky, super. Tak, otevřeš tuto čestu, protože poté budu moci otevřít nějaké ty menší blbosti, nějaké ty packy, a čímž pádem bych mohl naplnit ještě golden chestu. A zde opravdu nic nepadlo, takže zatím to vypadá mega bídně. Ano, daily bonus, Valkyrie, super. Ani jedna karta, která jsem si mi hodila. Nic, a teď aktivujem. Golden chestu, to která logicky nepadne vůbec nic. Překvapivě. A to znamená, že mám poslední dvě karty, než začneme zkoušet ladder. Karty, možná jsem řekl karty, myslel jsem samozřejmě chesty. A doufám, že nám konečně máme balón, se pěk čestý, jinak. What the f? Nic. Dobře, poslední čestá, asi jediná čestá, kde je šance na legendu. Myslím, že tam je nějak něco okolo 12, 13, maximálně 15%. Což při mým štěstím samozřejmě nic nepadne. Kdyby však padlo, bylo to zajímavé. Ale radši budu doufat pro ně nějakou z těchto šesti karet. A jo, začínáme. Goldy, alespoň něco. Giant Snowball, wow, potřebná karta. Fire Spirit, tak to je super, potřebuji. Hog Rider, to samé. Royal Hogs. A prakticky to stalo úplně za fet. A máme Baby Dragona. Luxusní. Tak, myslím, že by se tady mohlo nějaké ty ladder bitvy, aby jsme aspoň trochu zahráli. Znáte mě. Ano. Víte, že když natáčím, zrovna mě hrají, tak to ještě hůř. Než když normálně hraju, ano, takže ten skill, jednou že nečekejte, že tak, jak teď hraju, hraju normálně, pokud mi nevěříte, věřím, že nikdo nevěří, tak mě napište Facebook, který máte popisu videa, já tam mám 100 lajků, takže pokud chceš víc tý like, nehoď ho tam teď, myslím, ještě tady trochu víc tam chybí, ale i tak dost dobrý score, no, chci jsem říct, že tam začíná psát, hoďte mi kamkoliv, asi do chatu. Jo, jsem teda dobře placement 0 a aim, fajn, no, že jsem to, jo, ano, prosím mi napište, ano, napište mi svůj friendly link, samozřejmě do hry, a můžeme spolovat mě větvu, je to úplně jedno, pravděpodobně v ten čas, kdy budu mít čas, jestli dává smysl, nemůžu už hrát, logicky, wow, no, určitě zkusit to můžete, je to zadarmo, jak tento play. A doufám, že mi ani budou stačit na sunání prince, protože ho jít vážně nechci. Takže 3, 2, 1, teď, nebo jestli je to verka, že ne. Bohužel. Puls, ať to stačí. Pane, no, nebo jsem takový noob. Takže dám pár se zpět. Na 30 na 30 posledních sekundách hry. Z toho důvodu, že se mi něco stalo s mikrákem, kdyby se kabel vypojil, tím pádem se stoplo nahrávání. Ano, nějak jsem se tam s ním snažil hrát a ano, bylo to divně, ale neprohrál jsem to. Což je zázraky normálně. Tak,
Barbariány nebo Broplí, Goblin Barrel, ano, je to špatný play, když má ale Barbariány, ale nemám moc co jiného, když jsem to rozky mohl ignorovat. Snad mi mě rychle zničí bombra, aby aspoň trochu přešli ty barbaři. Ups, tak ne. Asi půjdu s lávou odzadu, tak nepůjdu. A to bude první placement. Au, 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 GG. Klasika. Jak jinak, skvělý, tak dobře. OK. Dobře, myslím, že je čas to video ukončit. I když jsem přihlal víc bitev. To mi se líbilo, pak nám zdát like. A já se vám loučím a místo toho bych šel do Masteru, do Challenger 2. Čau.